V minulé části jsme si užili docela dosti zábavy, alespoň co se mrlci týče. Každopádně dneska nás čeká další lokace s názvem Jezero. A popravdě ani bych se nedivil, kdyby tam bylo něco podobného. Ale jak říkám, já vás vítám u naší další části ze hry Medieval Remaster na PS4. Z původní PlayStation 1 klasiky. Doufám, že jste se na toto video těšili. Osobně vím, že už to není příliš populární sérka, ale jsem rád, že se vám ještě stále alespoň některým líbí, ačkoliv si myslím, že na to koukáte stejně. Hlavně jenom kvůli mě, čehož si opravdu cením, protože já osobně na tvůrce, na které jsem vždycky rád koukal, tak teďka nemám příliš času, jsem takový hodně vytížený a nejenom díky Vánocům, které skutečně dávají docela, no, dosti, opravdu. Dosti zabrat. Musí to být aspoň 500 let, co jste byl naposledy na mé lodi. A jsme tady. Zarokova kouzla dokázala vyzvednout kdysi ztracené mytické město Meloumít z jeho vodního hrobu. Brzy na viděnou. Brzy na viděnou, to už je tak dlouho, co jsme se s tebou plavili, no kamaráde. A tam je počkat. Co to tam sakra skáče? Nemáš teď sebou svou armádu. Bude lépe, když se připlížíš, než abys útočil zpříma. Pozor na hlídače. Vypořádej se s nimi dřív, než tě zahlédnou a svolají ostatní. Já už si zase ani nepamatuju pořádně ovládání, abych pravdu řekl. Takže o to větší sranda to bude. Ale já nevím, co je ta... Co jsou tyhle ty zač? Je to zabít? Nový zápis. Tak schválně. Co pak to tady máme? Dobrou obyčejní bastardi, takhle si myslím, že tady nebude nic moc extra. Jo, rybí obluda. Tyto podvodní zlovolné bytosti lákají naivní rybáře poblíž vody, aby je pak žvoucí odvlekli do hlubin. V Galoumíru není nikdy snadné se najíst, přinejmenším pro lidi. Hezké, koukám, že to jsou solidní bastardi, tohleto. A vedle. Opět vedle. To máme první hit. Ne, nemáme. No tak. Paráda. Paráda. Další rybka pěkně rozstřelená. Jo, aha. Tak tohle je pěkný, ale. Tady tu bestii se nepotřebuji sundat. Paráda. A už je role. No tak, Sir Danieli, tak pěkně, to je první hit. Tak a to je druhý hit, paráda. Jsou hrozný tyhle ty ryby. Jako ani to nedává procenta, takže o to horší to je. Paráda, jo, hlídači už se počítají. Dobrý vědět. A co tady budeme mít k ním? Cizinecká sépie. Strážci Galoumíru by se rozhodně mohli cítit trochu na suchu. Ale ti to vilnější se jen tak nepustí. Hezký. Tak, očičko role. Tady máme další očičko, to už je taky. Paráda, krásně se nám to už, tohle už se nám alespoň počítá do procent. Což je velmi, velmi pozitivní. Naměř si to bastarda, tak. Jak to je, co předtím trefilo, teď najednou ne.
Tak, 19%, tak hezké, hezké. Tím, že tady takhle můžeme samozřejmě projít, to je bomba. A tady máme očičko. Dokonce útočící očičko, au. Zabolelo. A co pak to bude tady, tady máme jenom takhle healing. Se tady jenom takhle healing, tak ten si nechám, protože nikdyž. Můžeme vzít, neměli jsme plno, takže proč ne, že jo, proč ne. Myslím, že máme 4 lahve, ale co jsem koukal, jak jich může být mnohem, mnohem víc, takže bych se popravdě ani nezlobil, kdyby jsme našli další, protože přeci jenom hodí se vždy. Ajajaj, zase zdržující ryby, no, výborně. Dobrý, tak aspoň držíme tady toho skokana jako prvního, tak ne. Tak dobrý, skokane dole. To je hlavní. Tak, první hit. A druhý hit. Tak teď jsme získali runu. Výborně, výborně, jako progres bychom měli, progres bychom měli. To, že nám to trvá díl, než slepit si sraní, to už je... To už je vedlejší, ale pořád progres jako progres, hlavně, hlavně nespadnout, hlavně nespadnout, znám se moc dobře, jak umím padat. Nový záznam v knize Galoumíru, tyhle, tady je teďka takových bastardů nových. Tihle prapodivní vodní tvorové se usadili v potopeném městě Meloumít. Zde tráví své dny prováděním rituálních obětí zlovolnému postaršímu bohu. Řekl bych, že je možná lepší se do toho nemíchat. Aha. Že ze mě si chtějí udělat nějaký rituální? Ze mě si chtějí udělat nějaký obřad? Já si říkám, jak mu krásně uhejbám, mám ono hovno. Dobrý, to byl hit. Paráda, ten je dole. Já se tady s nima nechci přeskakovat, nechci riskovat, že mi někdy nějaký smete, takže... Lepší takhle sundat, pokud možno hned. Tady je vedeně se ještě dostat nemáme, no alespoň jsme si zatím pročistili cestu, no ne? I to se přeci jenom vždycky hodí, takže... Pozitivum v tom je. Tam už nepotřebujeme, tady jako si myslím, že to bude dobrý. Ajaj, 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 ajaj. Dobrý, toho máme, 33%, 33% je našich, dámy a páni. Paráda. Jak jsou tady ty sloupky, tak to je... Kolik ten bastard vydrží? Dobré, dobré, zvládli jsme to, sice nám sebral jednu lahvičku parchant, ale... Máme ho, to je hlavní, to je hlavní, ooo, pěkný vír. Moc pěkný vír, jako neříkám nic, tady rybička se evidentně trošičku točí. Teďka kudy. Tady ta ryba mě ještě je schopná bagnout, výborně. Dobrý. Sestřelený ho, tak tohle to ne. Tady ještě nemáme turnu, co potřebujeme, výborně. Tak alespoň, že to vím. S tím, že jde to přeskočit, jde to krásně přeskočit přímo až. Z krystaly, které obklopují vír, mohou zmrazit jeho nebezpečné a neklidné vody. K tomu, abys spustil kouzelné zdroje, budeš potřebovat všechny runové klíče. Jo. Výborně.
Jo, tak to ještě, jo, my potřebujeme runu chaosu. Já už mám dvě runy teďka ze tří, takže já si myslím, že by mi mohlo i docela pomoct s tím, že zkusíme tady na tohle z toho bastarda tohle. On teďka hoří. No to ani nefunguje jako. Jako to je furt lepší ta sekera, jako což je docela smutný. Šest šípů a stejně ho to neskolilo, bastarda. Oj, no to nebylo hezké. Hele. No to je ono, přesně. Sunej ho už. Dobrý, 41%, takže já jsem se ještě měl nechat odhalit, jo, mi chci říct. Tam to hoď. To si děláš srandu? Hm, tak tohle se nezničíme, no to je jedno. To je jedno, hold, už máme poslední lahvinku, což není vůbec dobrý. A hele, tady máme healing, ale ne. Tři hory to chce, s ním tam je i krásně ta vracečka. Ono to jde i přes ty sloupky, ono to jde skrz. Děláš si srandu? To mi ta hra dělá na schvál, 76% máme, tady to jsou fakt jako hrozný bastardi, jakhle jsou na dálku, tak to je otřes. To je fakt otřes pro mě. No, to jako, teďka vysosáme úplně celý, takže... Já kdybych ho měl používat ten štít, tak je to taky trošku jinačí, no, aspoň dvě lahvičky mi naplň. Tak aspoň jednu, no, když už nic. Aspoň tu jednu, no. Myslím, že takovýhle zřídil bych tady ještě potřeboval mraky. A mě už teďka nezbývá, než najít ještě runu chaosu, která nevím ani, kde by se momentálně mohla vyskytovat, protože mám za to, že jsme to tady prošli úplně, ale úplně vše. Ledaže. Když, tady máme runu chaosu, ale tam se... Tam bychom se museli dostat tady přes vrátka. S tím, že ty ani nevím, jak se otvírají. Takže možná, tam přes ten plutek to nepůjde projít. To jako jsem si skoro 100% jist. A tamhle máme právě že vočera. Já si myslím, že tady se to musí otevřít ta branka nějakým záhadným pro mě způsobem. Neotevře se to, když tady zatím zarumpluju? Ne, je pořád zamčená. Pořád je zamčená. Tak já se schválně zkusím ještě podívat sem. Ale nevím, jsem zase takový zmatený. Já vím, že bych si možná mohl vždycky ten level jako první projít, ale... Hej. To ode mě nikdo nečeká. Vlastně já nedělám, a popravdě minulý level mě teda bavil mnohem víc. Double jump by tady taky vůbec nebyl na škodu, abych pravdu řekl. Tady tudy nic není. Myslím, že máme jenom tady takhle. Tady není nic na pohnutí, nic takového, žádná páčka. Zvláštní. Do oken tady asi nikomu skákat nebudu. No ani není jak.
Protože jsou všechny samozřejmě uzavřený. Já se to zkusím nějak juknout. Dámy a pánové, je mi ctí pasovat sám sebe na zcela novou hodnost, a to je všech slepých kokotů král, protože podívejte se na jednu věc. Tady normálně, dobře jdeme, ale tady já to vůbec nevidím, tady je tma jak v prdeli. Já to mám tmavý jak prdel, úplně účelně, protože ta hra by taková měla být, a nevidím tady, že tady je branka. Já fakt regulárně neviděl, že tady je branka. Starověký lid tohoto prastarého a dlouho ztraceného města se kdysi snažil ovládnout moc krystalů, které se nachází v jeskyních pod ním. Za rok se nyní snaží odhalit tajemství této prastaré vědy. Tato šachta vede hluboko pod zem k jisté zkáze v křišťálových jeskyních. Ajajajajaj, to bude boss fight s panem za rokem. Bych nerad, tak ty hezky takhle. Cípni. No, ale musel jsem dostat prostě tu ránu. Musel jsem ji prostě dostat do prčic. Tak, runa chaosu je naše, konečně. Konečně, tury, jo, aha, tury neprojdem už, paráda. Tady není teda nic navíc, tady není nic extra, jenom čistě ta runa. Dobře. To rychle se sjedeme zpátky. Pojď, máme tam už pomalu připravenou cestičku. A dury ne. Doprčit, tak pojď. Ten speed fakt víceméně není k ničemu, to nejenom k tomuhle tomu. Jenom k tomuhle tomu, ale musel jsem kvůli tomu porazit boty. Což je fajn jakože. Teďka budeme potřebovat teda i sluneční runu, jak to tak vypadá, protože teďka použijeme tu runu chaosu. A poté uvidíme, co se bude dít. Já si myslím, že se tady stopne ten vír, ale nejsem si tím 100% zcela jist. Ono to zamrzlo. Aha. To bylo až tak mocný. A potřebujeme 15%. Jako hádám, že do toho nemám skákat, nebo mám? Hele, víte co, jolo. Tak bychom do toho fakt měli skočit. Paráda, stříbrný štít, něco, co opravdu nepotřebuju. Nějaké ty goldíky, ty, ale to je hodně pěkná lokačka. Paráda, tady nás to ještě takhle hezky nabije, nám to navrátí trošičku ztracených životů. To takhle to vypadá moc pěkně, celkově podmorský světy a tak. To je moc pěkná věc. Nebudeme bojovat s žádnou rybou, že ne? Já si myslím, že asi budem. A tady máme pohár teda, no. Dobrý, ten by padl. Dobrý, 95%. A to nic nedalo? To mi nic nedalo, nebo se mi to jenom zdálo? Já potřebuji ještě posledních blbejch 5%. Což věřím, že uděláme. Ajaj, tady zase lítají rybičky. Jo, jedna rybička tady lítá. No tak pojď, ty půjdeš. Tak, pěkně se rozkydla. Teď ty vůbec nic nedávaj. To je velká škoda, to je hodně, hodně velká škoda. S tím, že, počkej, to je jenom nákupčí, jo. Já si nic kupovat nechci, já chci 5% ještě, na pohár. To nemyslíš vážně? Ten si nás všim hodně dobře, no. Dobrý, jak se budeme vracet? Máme aspoň trofej. Ty krásu, no tak jako... Ten tam byl hodně hnusný, já jsem ho nemohl zamířit, nemohl jsem nic.
Ty vole, no tak teďka jsme přišli o další. Paráda. A tady nic dalšího není? Ne, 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 něco tady je. Možnost zatáhnout za páku. A to teď asi úplně ani nechci, hele. Máme naši sluneční runu, výborně. Myslím, že ani nevím, proč ty bastardy chci tak, si tak moc sundat. Zbytečně, zbytečně jsem si teďka vyplejtoval další životy, ale... No. Co se dá dělat, že jo? Co se dá dělat s tím, že alespoň máme progres, ale kdybych nebyl slepej, bylo by to mnohem, mnohem lepší. Tady je páka, tu už naštěstí alespoň vidím. Tak, tady jsme si takhle krásně otevřeli, výborně. Teďka se ještě vrátit pro ten pohár, protože o tom bych fakt hodně, hodně nerad přišel. Tady jsme si otevřeli, jo, tuhle tu bránu. Já si teďka jenom nejsem úplně 100% jistý, kudy pa jsme to přišli. My jsme přišli tudy takhle, že jo. Jo, jo, je to tam. Je to tam, dámy a pánové, další pohár je náš, další odměna nás nemine. Na to se velmi, velmi těším, teď si jenom nejsem úplně, jo, tamhle to vlastně bylo, dobrá. A musíme vlastně použít tu runu. A můžeme se vrhnout dál. Na jednu stranu doufám, že bude konec, protože tohle je hrozný a já si budu muset zopakovat zase první level, abych si doplnil lahve, protože ty nás tady nasekali zase více než dost hold. Dostali jsme na prdku jak malí chlapci. Taky přece nám hrajeme hru pro děti, takže... Já si říkám, má ta hra je jako... Fakt má tak zastaralý mechanizmy, to je tak... To je fakt je docela dosti těžká hra a... Takhle jakože to hrajou děti mi přijde takový strašně zvláštní, až masochistický, že bych tohle to měl šopnout svýmu dítě, ať si to zahraje. Já si myslím, že by mě to dítě hodně, hodně brzo a hodně rychle začalo nenávidět, takže... Oj. Tak co, řekneš mi něco? Dneska nic? Máme jenom 13 pohárů, já myslím, že máme víc. Co se dá dělat? Hlavně ať nám nedávají drobný, to je úplně to nejhorší možný. Nejhorší odměna. Jo, zase tady máme koně. Koňou mi minule dal právě, že luk, což bylo fajn. A tady můžeme chtít mečisko. Mám chtít mečisko, nebo si vezmeme to? A víte co? Já jsem spokojený tady s tou sekerou, tahle sekera je naprosto úžasná, pak máme ještě ten kouzelný meč, takže... Danieli, mám tu něco, co vám mohu předat, ale nemám ponětí, co to je. Chcete si trochu zariskovat? Ne. Nový luk, jak ty nemůžeš vědět, co to je? Tři verze luku, páni, jako tady je těch vrhacích předmětů opravdu požehnaně, když to tak vezmeme, tady je jich fakt hodně. A příště už si asi vezmeme mečisko, s tím jsem zvědav, co budeme mít tady, protože tam to vypadá taky dost zajímavě. To si myslím, že bude chtít takových, no možná 15 pohárů, nevím, nebo nevím, jestli se naplní celý ten stůl. Pomalu si začíná naplňovat, máme 8, 9, jo, fakt jich máme 13. No, s tím, že se tam ještě, kolik se tam ještě CSA tak vyjde. Tady to vidím na 2, tady to vidím taky tak na 2-4, no. Hodně, já si myslím, že jich bude tak 20 dohromady. Což je skutečně více než dosti velké množství. No nic ale, každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešní epizodku to bude bohatě stačit. Přeci jenom dali jsme si pak takové menší nepsané pravidlo, že si vždycky... Řekněme, odděláme ten jeden kousek a pak zase utnem. A já si myslím, že by to tak bylo asi nejlepší vždycky po kousku té mapy. Já se teďka vrhnu ještě na jeden díl a zítra ponoční, což bude o to větší sranda, se vám pokusím natočit nové Star Wars, abyste měli přeci jenom do zásoby a nějak jsme se pořádně hnuli. Myslím, že pak to ještě zkusím nějak více prolnout Search, protože, jak říkám, chci to dohrát a do konce roku bych rád alespoň
jednu sérii zlikvidoval, protože to masakr. Vím, že třeba Last of Us jsem strašně upozadil, ale fakt těch 5 let's play sérií je na mě moc. Moc. Takže, dámy a pánové, ještě se teda podíváme, co nás teda příště čeká. Příště nás čeká Křišťálové jeskyně. No, zajímavý název, nejspíše skutku příhodný, a tam co tak koukám, když se tam začínají vznášet bradavice, takže... třeba potkáme Harryho Pottera. No nic, každopádně dámy a pánové, vám děkuji za zhlédnutí dnešního kousku, případně se vám líbil, nezapomeňte nechat lajčisko, po případě odběr. Já vám hrozně moc děkuji za veškerou vaši podporu a uvidíme se zase příště, tudíž zdarec!